Vítám vás u těchto afirmací, které jsou zaměřené na víru ve vesmír. V dnešním světě plném nejistot a změn je důležité najít vnitřní klid a důvěru v sílu, která nás stvořila a která nás neustále obklopuje. Vesmír se svou nekonečnou moudrostí a harmonií nám nabízí neuvěřitelnou podporu a vedení. Tyto afirmace vám pomohou otevřít srdce a mysl, abyste mohli lépe vnímat a přijímat tuto univerzální energii. Najděte si tedy teď pár minut a plně se soustřeďte na následující věty. Zhluboka se nadechněte. A nyní pojďme společně posílit naši víru ve vesmír. Moje existence je pro vesmír důležitá. Vesmír mě miluje a já miluji vesmír. Vesmír mě podporuje ve všech mých snahách. Síla, která mě stvořila, má se mnou velký záměr a plán. Každý den jsem v souladu s vesmírnou silou. Dnes komunikuji s vesmírem účinně a efektivně. Důvěřuji vesmíru, že mě vždy vede a chrání. Zasloužím se šťastný život jako kdokoliv jiný ve vesmíru. Vesmír mi každý den naslouchá a reaguje na mé myšlenky a přání. Vesmír mi vždy kryje záda. Vesmír vždy ví, co v daný moment potřebuje. Je v pořádku plně důvěřovat vyšší síle a jejímu vedení. V tomto okamžiku vesmír pracuje v můj prospěch. Vesmír mi zajišťuje všechno, co potřebuji, co chci i po čem toužím. Žiji ve vesmíru, který podporuje vše, co dělám. V tomto okamžiku přijímám životadárnou energii vesmíru. Vesmír potřebuje mou existenci. Je bezpečné žádat vesmír o pomoc. Je bezpečné využívat tvořivé síly vesmíru k mému prospěchu. Vesmír otevírá svou náruč, aby mě chránil a miloval. Moje pozitivní energie je pro vesmír dobrá. Nyní uvolňuji veškerá omezující přesvědčení ve prospěch vesmíru. Nechávám vesmír, aby se o mě postaral. Ve svém nitru navazuji kontakt s vesmírem. Dovoluji vesmíru, aby vedl mé jednání. Předávám svůj hněv i neklid vesmíru, aby se o ně postaral. Moje duše dnes tančí v souladu s vesmírem. Od vesmíru se mi vždy dostává vynikajícího vedení. Když zvýším svou sebeúctu, vesmír z toho má prospěch. Jsem nejdůležitější osobou v mém vesmíru. Rozvíjím krásu toho, kým jsem s pomocí vesmíru. Začínám chápat tajemství života. Jsem zajedno s vesmírem. Rozhoduji se otevřít se vedení vesmíru. Přenechávám všechny mé starosti vesmíru. Vesmír mě nabíjí pozitivní energií. Dechuji pozitivní energii vesmíru. Cítím se ve vesmíru dobře. Uvolňuji se a nechávám se vést vesmírem a jeho moudrostí. Věřím ve vesmír. Věřím, že vesmír ví, co dělá. Mám moc nad svým individuálním světem a vesmírem. Přijímám lásku od vesmíru. Jsem pro vesmír přínosem a dnes si to uvědomuji. Moje láska dodává vesmíru energizující sílu. Požehnání se rozlévá celým vesmírem. Jsem štědrý člověk a vesmír je štědrý ke mně. Nechávám se vesmírem ovládat a jemně vést. Rozhoduji se posílat vesmíru lásku a přijetí. Vesmír mi důvěřuje a já důvěřuji vesmíru. Dnes svěřuji svůj život do rukou vesmíru. Dnes jdu v souladu s vesmírem a jeho silou. Dnes mi vesmír odhaluje své zázraky. Mám v sobě neomezenou sílu vesmíru. Vesmír tvoří prostřednictvím mě a já tvořím v souladu s ním. Vesmír mě dává vše, co potřebuji. Dnes se jasně obracím k vesmíru se svými žádostmi. Mám v sobě neomezenou sílu vesmíru. Vesmír má se mnou a pro mě plán. Věřím, že vesmír ví, co dělá.